začít. Otázka tu skromně padla, budeš-li nám stačit. Prohlédnem tě napříč podél, nemusíš se bát. Ať je náš nový model, značka Inzerát. My totiž potřebujeme modely, muže z těly z oceli. My totiž potřebujeme modely k malování. My totiž potřebujeme modely, muže a ne anděly. My totiž potřebujeme modely k malování. Potřebujeme modely k malování. My totiž potřebujeme modely.